Víme, že bychom si měli čistit zuby zubní nití, ale to často bolí. Au! Na stoličky jde špatně dosáhnout a je těžké dostat se pod dásně. Představujeme vám přístroj Hydroblast Pro. Tato úžasná ústní sprcha vám pomůže odstranit plak a bakterie. Budete mít krásně čistá ústa a to bez jakýchkoliv nepříjemností. Mám pocit, jako bych se podrobila profesionálnímu čištění zubů. Moje zuby září. Je to snadné. Natočte vodu a začněte s čištěním. Profesionální čištění zubů se provádí tlakem vody. Tajemství spočívá v tom, že přístroj Hydroblast Pro pulzuje. 1600 střiků za minutu odstraní nečistoty a plak mezi zuby a podél dásní, tam, kam se nedostanete zubním kartáčkem. Podívejte, tato zubní tableta odhalila, že zuby po běžném vyčištění ještě vůbec nejsou čisté. Použijete-li však Hydroblast Pro, silný tlak vody zuby krásně vyčistí během několika sekund. Hydroblast Pro je velmi efektivní, pomáhá zlepšit stav dásní a předchází jejich zánětům. Vyčistíte s ním korunky, můstky i rovnátka. Dvě různá nastavení masáže dásní. Rotace 360 stupňů. Všude snadno dosáhne. Žádné dráty. Moje zuby ještě nikdy nebyly čistší. Přestaňte se mořit se zubní nití. Zavolejte a získejte Hydroblast Pro za tuto nízkou cenu, kterou vidíte na obrazovce. Dodáváme s dvěma nástavci pro standardní a vysoký tlak. Pokud zavoláte ihned nebo objednáte na internetu, dostanete navíc speciální hlavici s kartáčkem, který vám vyčistí zuby do nádherného lesku. Ale počkejte, máme pro vás ještě lepší nabídku. Za tuto nízkou cenu vám dáme dva přístroje Hydroblast Pro, každý se třemi nástavci. Tato nabídka platí do vyprodání zásob. Volejte nebo si objednejte na internetu.